No, všichni se svým čelit. No, teď. Se natáčíš? Hm. To je tebe hezký, teda. Ahoj, Jano. Manu, nejdeš se mnou projít tady? Jo, jdu. Jo, tak fajn. Podaj mi kalhoty, potřebuji pásy. Se mi rozstane. Můžu se opalovat. Káťo, a To se dá, jako. And B? Dinky na blití? Ani ne, proč? Že mi to mělo vybejt? Vypadáš na to. To teprve přijde, Dando. Dando, ty fotíš? Yep.